sham. So what should I do? I don't need your approval. I don't need your hope. I don't need your religion. I'll take from you. I'll be sorry with. Tady opět vidíte zákrok, to je ten prostě... kotník to skákal velmi slušně. To je jasná sporová hra, prostě přímo na kotník na tou nohu a tady měla být normálně udělená napřímo červená karta a to může být na Matula rád, že ji nedostal. Die, motherfucker, die, motherfucker, die!